sáne. Máš úplně nový mobil home. Tak. A tady ten zadní. Ten zadní je náš. Takže takhle to tady vypadá. No a ten zadní, co se tam skrývá v temnotách, ten je náš. Tak. Takže naše je trojka. A to tady prosím tenhle. Máme takové posezení. Tady máme náš obyváček. S mikrovlnkou. Tam se jde do koupelny na záchod a tady máme kuchyňskou linku. Takhle tady. Tak. Tady venku je to posezení. Tak, tady je ta jedna ložnice. Postel je oddělená. Tady máme okýnko a jo, půjdeme na záchod. Tady je záchod, tak trošku vidět. A tady máme umyvadlo a sprchový kout. Jo. Tady jak je to posezení, tak z druhé strany se jde do druhé ložnice. Tam je nějaká tma, my jsme tam nevěřili. A snad to bude vidět. Takhle, to jsou manželské postele. Vypadá to takhle tady. A tady se vidím zrcadle, aha. A i skříň ještě. Skříňka, okýnko. Samozřejmě je tady klimatizace taky. Tady z toho našeho obyváčku a kuchyně jdeme na terasu a to je tak výhled na kemp. Tam někde dole je voda, moře a tady máme hned vedle takový nějaký bar, kde nám budou po večerech vyhrávat.